Mé jméno je Rostě, pracuji jako technik, starám se o provoz. Stydím se zachování naše vlády už tím způsobem, jak vznikla ten slepenec, pětista, nebo co to je. Tak prostě to je pro mě podvod největší na voliče. Jo. Mě mrzí, že ta koalice dneska zapomíná vůbec na lidi. Já jsem panovi Babišovi viděl prostě... On přijde, hora papíru, prostě všechno přečtený, on ví, o čem mluví konkrétně, všechno podložený. Je prostě akční, je to pravda a doopravdy za něj bylo líp. Tam prostě není co řešit.